Takže dobré dopoledne, dámy a pánové. Mé jméno je Martin Štětka, jsem ze společnosti Vím Software a chtěl bych povědět něco víc o tom, co zrovna děláme, jak fungujeme, co přinášíme na tenhle ten trh. Někteří z nás, z vás, nás znají, používají, tuší, o čem budu asi povídat. Budu chvíli povídat taky o nové verzi, kterou jsme před 14 dny ohlásili. Ale pojďme od začátku. Pojďme od začátku o tom, co je to Vím, co děláme, jak fungujeme. Jsme mezinárodní firma, zhruba 1400 zaměstnanců v tomto momentě. Když jsme se potkali, nebo když jste se se mnou potkali před 3 roky, když jsme tuhletu českou pobočku otvírali, tak to bylo asi 300 lidí. Takže my rosteme velmi, velmi razantně. Nejen co se týče počtu zaměstnanců a revenue, ale taky počtu zákazníků. Tady je údaj asi 111 000 zákazníků celosvětově, podotýkám platících, nikoli v těch, které používají naše free verze. Ten údaj se doplňuje každý měsíc nebo zvedá zhruba o 3 000 nových zákazníků ve světě. Já tam mám potom i číslo, co se týče České republiky. Vím je známý svým inovativním přístupem k celému tomu portfoliu replikace nebo backupu, řešení backupu a řešení monitoringu pro virtuální infrastrukturu. Přináší od první verze, od z roku 2008, přináší vždycky nějaké buď patentové záležitosti, každá verze je v něčím zajímavá, něčím nová. Co je nového ve verzi 8? Naznačím chvíli já, pak se můžete stavit u nás v našem sále, jsou tam detailnější prezentace. Už se povídal o tom, že ta firma roste velmi, velmi rychle, velmi razantně. I pro tento rok se očekává meziroční růst v oblasti zhruba 50% year over year. Takže ten náš trend získávání market share pořád funguje a je to vidět i v České republice. Kdo jsou naši zákazníci? Je tady pár log celosvětových. Některé jsou z nich i z České republiky. V Česku konkrétně na konci pololetí to bylo necelých 1000 zákazníků pro Českou republiku aktivně používající nebo placeně používající naše technologie. Q3 opět posunulo tuhletu hranici přes 1000, takže děkujeme za vaši podporu, za to, že nás používáte a že nás s radostí využíváte ve svých řešeních. Už jsem říkal, že fungujeme ve virtualizované infrastruktuře, nejsme v tom sami, v tom virtualizovaném světě a velmi úzce od samého začátku spolupracujeme s VMwarem, velmi úzce spolupracujeme s Microsoftem a přidáváme postupně taky technologické vychytávky, špeky pro storage od NetApu, od HP, nebo velmi úzce spolupracujeme taky s EMC. Co teda vlastně je naším řešením a proč vlastně naše řešení stavíme, nebo proč ho využívají naši zákazníci. My tomu říkáme Availability Suite, což je kombinace backupu virtuálního pro virtuální prostředí a monitoringu pro virtuální prostředí. A otázka je, proč vlastně celé to řešení je potřebné, nebo proč my si myslíme a proč si naši zákazníci myslí, že je to potřebné. V dnešním světě většina z vás pracuje v nějaké provozní době, 9 až 17, velmi často je to 24 hodinový provoz, většina, nebo zákazníci fungujete napříč časovými pásmy, takže klasická pracovní doba už nehraje roli, speciálně v IT operations. Máte požadavky být non-stop dostupné systémy, máte požadavky nebo respektive vaši zákazníci, interní zákazníci nebo externí, pokud fungujete v consumer businessu, vaši zákazníci chtějí dostupnost informací 24x7.
Takže tolerance zákazníků, ať interních nebo externích, jakémukoliv výpadku je téměř nulová. Dá se to postavit samozřejmě, zkusím použít, jo, krásný zelený, krásná zelená tečka. Dá se to postavit samozřejmě na hot standby řešení, které je stavitelné, je postavitelné, opět využívající virtualizační vlastnosti nebo vlastnosti virtualizace, vlastnosti klasterových řešení, vlastnosti disaster recovery řešení. Většinou to řešení bývá velmi drahé a z naší zkušenosti a ze studií, které používáme, se kterými spolupracujeme, vypadá to tak, že zhruba 5% takových těch superkritických aplikací je tímto způsobem ošetřeno 24x7 téměř bezvýpadkově. Zbytek těch aplikací je postavená tak, že má jakousi dobu výpadku, má přípustnou jakýsi čas nedostupnosti těch informací, těch dat. S výjimem my tenhle ten díky kvalitnímu backupu a hlavně restoru těch aplikací jsme schopni fungovat s recovery timem a recovery point objectives méně pod 15 minut, takže celá ta mezera, která tam vzniká mezi požadavky od vašich zákazníků a toho, co vy jste schopni garantovat za rozumný peníz, za ještě rozumný peníz, se snižuje až pod 15 minut. Jak to děláme? My v té verzi 8 jsme si vytýčili pět kritických funkcionalit, které chceme ošetřit nebo které potřebujeme ošetřit v té infrastruktuře, ve zvirtualizované infrastruktuře. Mít rozumnou dobu, my tomu říkáme rozumnou dobu obnovy, respektive vysokorychlostní obnovu, kterou garantujeme svým zákazníkům nebo kterou vy garantujete následně svým uživatelům. Chceme zabránit ztrátě dat. Chceme si být jistí, že to, co je odbackupováno, je schopno taky zpátky se obnovit. Chceme eliminovat rizika v nasazení nových záležitostí, nových patchů, nových aplikací, nových verzí, kombinací těch věcí. A chceme kolem toho mít kompletní transparentnost. Chceme vědět, co se vlastně v té virtualizované infrastruktuře děje. Jak to děláme? Vysokorychlostní obnova. Vy z vás, kteří používáte nebo vidíte naše prezentace nebo znáte naše systémy, znáte pojem VM Instant VM Recovery, což je patentovaná záležitost, pomocí které jsme schopni velmi rychle obnovit z backupu, obnovit do provozního prostředí, obnovit odzálohovanou virtuální mašinu. To znamená, jestliže něco spadne, nemusím jít do datového centra, do zálohy, stahovat to z pásky, nakopírovat do produkčního systému, čekat, až se ty terabajty stáhnou zpátky do produkčního systému a nastartovat znovu ve virtuálním prostředí. Jak to děláme? Tady je taková jednoduchá animace, čili běžící hypervizor, nad ním nějaké virtuální mašiny s pracovním úložištěm a my vezmeme a tyhle ty virtuální mašiny jsme schopni zkomprimovaně, zdeduplikovaně uložit, přírůstkově uložit na nějakým odděleným úložišti záloh. Co se stane, když některý z těch virtuálních serverů spadne? V prvním momentě asi začnou tihleti uživatelé křičet a začnou vám zvonit telefony, co se děje, proč se to děje a jak rychle to bude zpátky. Máte několik možností, nakopírovat to složitým způsobem nebo nesložitým způsobem, prostě čekat, až se celý tenhle ten proces dá zpátky a mezi tím vám zvoní ty telefony, což asi příjemné zrovna není. My uděláme jednoduchou věc. My pomocí naší patentované technologie VPower podíváme se na tu virtuální mašinu, která je tady uložená jako backup. Dokážeme nebo dovolíme tomu hypervizoru, aby to přečetl, podíval se na to svýma očima, aby to přečetl a rychle přimontoval do běžící virtuální infrastruktury. Čili tohleto celé, vlastně ta virtuální mašina, ta, která tady původně spadla, jsme schopni oživit tady z úložiště záloh, čili poslední verzi, kterou tam máte odzálohovanou, se všemi přídůstky, které jste tam full backup, se všemi přídůstky, které jste tam postupně nasypali, jsme schopni, tak jak je poslední backup tam uložený,
jsme schopni alespoň nějakou verzi tady obnovit. Zákazníci přestanou křičet, už to běží, systémy fungují, máte jeden jediný problém, protože většinou na tyhle ty úložiště záloh se nepoužívají ty super rychlá provozní pracovní úložiště. Většinou je to nějaký systém, který jste odsunuli postupně, protože jste upgradeovali tohleto pracovní úložiště na vyšší systém, na vyšší storageový systémy. Takže jediný problém je v tom, že to neběží až tak rychle, jak jsou uživatelé zvyklí. Čili vy musíte vzít a nechat tenhle virtuální server překopírovat tady. Můžete na to použít Storage Vmotion u VMware, můžete na to použít Live Migration u VMware, u Hyper-V, anebo některé naše technologie, které to umí samostatně udělat, pokud tuhletu funkcionalitu nemáte na své farmě zalicencovanou. Čili mezi tím probíhá migrace té virtuální mašiny na pracovní úložiště, z backup z úložiště záloh na pracovní úložiště. Zákazníci fungují, mají možnost pracovat trošičku omezeně, ale přece jenom přestanou zvonit ty telefony a už to aspoň nějakým způsobem běží a vy můžete řešit důvod, proč vlastně celý ten systém spadl. Čili to je první záležitost Instant VM Recovery. Jak zabránit ztrátě dat? Různé disaster recovery scénáře. Náš produkt se jmenuje Backup and Replication, to znamená součástí té licence je zároveň replikace, takže to, co mám uloženo na nějaké primární sítě, jsem schopen pomocí technologií, které máte zalicencovány, které máte součástí té implementace, jsem schopný přenést na druhou stranu a v případě výpadku začít pracovat se sekundární instance, se sekundárního úložiště, se sekundárního datového centra, které máte k tomu připravené. Abychom pomohli urychlit celou tuto záležitost, jedna z těch vlastností, která přišla v loňském roce z verzí 7, je VAN akcelerace. Takže my máme ve svém softwaru, ve svých licencích zaimplementovanou softwarovou akceleraci, která slouží přesně proto, abyste se dostali z produkční sajty na sekundární sajtu, tak, abyste využili nebo abyste eliminovali to úzké hrdlo, tu linku. Čili VAN akcelerace pomáhá k tomu, abyste rychlým způsobem dostali z jedné strany na repliku do druhé sekundární sajty. Čili tohle je o vlastnosti, která opět pomáhá k vyšší dostupnosti dat v případě nějakého výpadku. Ověřená ochrana, třetí z těch bodů, který jsme si vytýčili, aby tam byl. Udělat backup asi umí téměř každý nějakým způsobem. Otázka je, jestli ten backup je nadále spustitelný. Jestliže to, co mám uloženo, jestliže to, co mám odzálohováno, jestli jsem to schopen taky spustit. My jsme k tomu přistoupili, přidali jsme funkcionalitu v tuším verzi 5 už, která se jmenuje Sure Backup. A my vlastně každý backup, který uděláme, máte možnost pomocí této funkcionality, máte možnost si v okně, ve vymezeném okně, které vy si definujete, máte možnost ověřit, jestli je následně spustitelný. Čili, zkusím pustit takovou animaci, podobnou, jako byla předtím, jak to vlastně funguje. Opět mám běžící produkční prostředí, vedle toho mám systém se zálohama. Já si vezmu pomocí v definovaném čase, v definovaném okně, v definovaných prostředcích, si oživím nějaké virtuální mašiny, většinou nějaký komplex těch virtuálních mašin, který drží dohromady nějakou aplikaci nebo aplikační logiku. Oživím si to ve speciálním izolovaném prostředí a zkusím si pustit úlohu ověření. To znamená, podívám se, jestli se mi ta virtuální mašina nastartovala, jestli nějakým způsobem žije, jestli ten operační systém je spustitelný z té virtuální mašiny. Tohle to všechno vlastně můžu udělat v tom izolovaném prostředí za běhu produkčního systému, aniž by ho nějak výrazně omezoval, abych na to potřeboval nějaké výrazné jiné zdroje, technologické zdroje, jiné servery, jiné licence hypervizoru a tak dále. Čili tohle toho schopen jsem udělat v izolovaném prostředí a otestovat si
otestovat si funkcionalitu nebo funkčnost toho, co mám vlastně odzálohováno. Nakonec dostanete tady nějakou sestavu, která vám řekne, udělali jsme sure backup tehdy a tehdy na těch a těch virtuálních serverech, je funkční, není funkční. Pokud není funkční, máte čas si zkontrolovat, co se tady děje, proč se tady děje a tak dále. Máte čas to včas opravit, abyste věděli, že to, co máte odzálohováno, je taky spustitelné. Čtvrtá vlastnost, eliminace rizik. V běžném provozu jste nuceni udělat odstávku kvůli patchům, updateům systému, operačních systémů, softwaru nad tím, aplikačních serverů a tak dále. Jaké to má riziko? Něco opečujete a ono to nebude fungovat, ono to spadne. Opět podobným způsobem, jako případně sure backupu, jsem schopen udělat si v izolovaném prostředí, nastavit si virtuální servery, které potřebuju opečovat, podívat se na ně, zkusit si je cvičně opečovat a spustit v izolovaném prostředí, jestli jsou funkční nebo nejsou funkční. Čili tuhle tu možnost máte, opět vás to nestojí žádné zdroje, serverové výpočetního výkonu, hardwareové, čili tohle to nepotřebujete, můžete si to vyzkoušet a otestovat, jestli peče, které chcete aplikovat, jestli jsou funkční nebo nejsou funkční, jestli mají nějaký dopad na to virtuální prostředí nebo nemají, čili eliminace rizik v tomhle pojetí. Jak pak vypadá následně celá ta architektura, produkční storage, nad ním nějaký hypervizor, VMware nebo Hyper-V, do kterého vím, kouká bezagentově, ptá se VMware, vSphere nebo Hyper-V, ptá se, co děláš, jaké máš změny a s tím my pracujeme. Nezasahujeme žádnými agenty ani do aplikací, ani do hypervizoru, ani do dat, prostě bereme ty změny bloků, které se tam dějí a s těmi pracujeme, ty přesouváme a ty jsme schopni potom zálohovat. Můžeme na to použít WAN akceleraci, můžeme backupovat na druhou, udělat repliky do druhé sajty, můžeme to uložit na páskové mechaniky, čili to, co potřebujete, máte k dispozici v celé jedné licenci. Mluvím o páskových mechanikách, v čem jedna z věcí, která přišla ve verzi 8, je funkcionalita, které říkáme Cloud Connect. Je to zhruba o tom, že pokud už si řeknete, že páskové mechaniky jsou dostatečně zastaralým prostředkem na to, abych tam ukládal a tvořil archív, že přece jenom jsou novější způsoby, kde můžu mít uložená svá data a budu-li uvažovat o cloudu, tak jsem schopný z té licence, kterou vy dneska máte, kterou naši zákazníci mají u sebe, po upgradeu na verzi 8, jsem schopen na jedno tlačítko svůj backup uložit ke cloud providerovi. Cloud provider je na to připravený, má rozhraní, má na to připravené rozhraní, tak, aby neviděl to, co vy tam máte, aby viděl jenom váš prostor, který máte zadefinovaný. Vy pošlete zašifrované, zakódované virtuální servery ke cloud providerovi a vidíte, multitenantně přistupujete ke cloud providerovi, či vidíte jen své servery, nevidíte nic jiného, co na té jeho farmě běží. Čili tohleto rozhraní na to připravené. Jsou na to už připraveni i čeští provideri. V momentě, kdy bude tahleta verze 8 general available, to znamená, kdy bude skutečně dostupná ten kód, což je zhruba za 2 až 3 týdny, tak uvidíte na základě toho tlačítka, uvidíte list providerů, včetně providerů v České republice, kteří tuhle tu službu umí poskytovat. Samozřejmě je to o dohodě mezi vámi a cloud providerem, za jakou cenu, s jakýma vlastnostma a tak dále. Čili tohle to už bude dostupné v půlce listopadu. Takže takhle funguje verze, nebo bude fungovat verze 8. Ti z vás, kteří jsou s náma v kontaktu a dělají některé beta testy, mají aktuální verzi nebo beta testy mají, beta verze mají u sebe, zkouší to. Pokud jste tady, můžete říct kolegům vaše zkušenosti, jak, co je funkční, co není funkční a které další věci tam jsou. Technické detaily se určitě můžete dovědět v našem sále,
Asi jste si všimli hned z kraje, když jste přišli z zeleného koberce k našemu sálu, takže jsou tam 4 tracky, které jsou hodně technické. Já tam na konci mám slide, který je tam popsaný, jednotlivé věci, které tam jsou. Takže když to zhrnu, vysokorychlostní obnova pomocí Instant VM Recovery, zabrání ztráty dat, jsem schopný dělat v rámci jedné licence repliky, mít ta data uložená v jiném prostoru, v jiném místě. Jsem schopný ověřovat data, která mám odzálohovaná, to znamená ověřovat spustitelnost těch backupů. Jsme schopni pomocí Virtual Lab, to znamená podobné funkcionality jako Sure Backup, ve virtuálním prostředí otestovat případné patche, případné updaty vašeho softwaru. Kompletní transparentnost, už jsem říkal, že je to součástí toho balíku availability, je taky monitoring infrastruktury, monitoring stavu backupů, kompletní přehled nad tím, co se v té vaší infrastruktuře děje, na té virtuální infrastruktuře děje. Trošku úkrok dál. To, co jste možná zaregistrovali, nebo už to prošlo i tiskem a opět to bude viditelné u nás, připravujeme novou věc. Endpoint backup, to znamená zálohování pro desktopy a laptopy. S výhodou toho, že v momentě, kdy tohle to používáte v našem prostředí, máte-li tam vím backup repository, pracujete s tím úplně stejně a vidíte to i v tom Enterprise Managedu, vidíte to úplně stejně, jako jste zvyklí vidět zvirtualizované servery odbackupované. Pro začátek kompletně zdarma první release, které budou dostupně použitelné nebo pod naším čili beta verze během listopadu tohoto roku. A na začátku příštího roku očekáváme plnou funkcionalitu volně k dispozici, stahnutelnou z našeho webu. Tak, tolik o našem produktu. Vrátím se zpátky trošku k marketingu. Pokud vás tohle to zajímá víc, máte několik možností, jak si to prozkoumat, probádat, propátrat, bavit se s námi na tohleto téma. Jedna z věcí, která bude na začátku listopadu, na čež vás rád zvu, 6.11. v Sacré Coeur v Praha uděláme oficiální launch verze 8. Určitě dostanete pozvánky na tohleto fórum, jste zváni s večerním odpolední záležitost s večerním programem. Za podpory našich partnerů Microsoftu, HP a NetApp. A pokud jste nedočkavější a chcete toho vědět hned něco víc, tak jsou 4 tracky. Po téhleté přednášce v 11.30 začíná takový kompletní pohled na verzi 8 od Petra Švába, technického člověka, o tom, jak zalohovat do cloudu ve spolupráci s jedním cloud providerem. To, co je ready, pojďte se podívat, chcete-li kolem toho vědět víc. Ve verzi 8 je hlouběji rozšířena spolupráce s HP a s NetAppem, čili pokud chcete vědět více o storage snapshotech v aplikaci a výhodách v procesu backupu, tak je to přednáška Martina Berana po jedné hodině. A poslední slovo bude být Petr Šváb v tom našem sále před 2. hodinou, ukáže všechny věci kolem monitoringu, nejen virtuální infrastruktury, ale taky stavu toho backupu, těch backupů, které tam aktuálně s námi běží. Čili tohle to jsou 4 další přednášky v sále hned u vchodu. Z tohletoho pohledu po pravé ruce určitě to neminete. Tak, děkuju za pozornost a ještě jednou aloha.